Šva, je mi 9 let a jsem z Prahy. Dneska budu zpívat a ve zpěvu mě podporuje maminka s tátou. My už 8 let bydlíme v Praze a pocházíme z Armenie. No, vlastně cestovali po celé Evropě a nejvíc nás ujelo jako Česká republika. Tak jsme se řešili jakoby zůstat. No. To znamená, že ani asi trému nemáš velkou? Nemám, ale jenom trošku. Trošku. Trošku nevadí, to je v pohodě, trošku. Ono to z tebe spadne, až tam vyjdeš na pódium. Já myslím, že můžeš. Na hvězdičku je to tvoje. Ak to svojou velkou charizmou prejdeš přes ten prienik, tak můžeš jít. Nech se páči. Děkuji. Dobrý den. Ty jsi nádherná holčička. Jak se jmenuješ, zlatíčko? Diana Kalašová. Dianka. Krásná Dianka. Kolik je ti let? 9 let. Aké bylo vysvědčení? Jsem jedničky. Wow! Co nám zaspíváš? Zaspívám vám písničku od Jimmy Ferrash, The Power of Love. Tak, prosím. Síla lásky je v nás. Síla lásky. Don't whisper in the morning of lovers sleep untied. Your voice is so warm in tender love that I could not foresee. Prosím tě, dovol mi, abych na chvilku vedle tebe stála. V ten den, kdy zjistili lidi, že máme obrovský talent, prosím vás, ještě jednou, tohle je nejlepší zpěvačka, jakou jsme měli loni, letos, nic lepšího nepřijde, věřte mi. To je Dianka.
Janko, jsi tady sama? Ne, jsem tady s rodiči. A kde jsou rodiče? Tam v zákulisí. Pozvě v zákulisí. Pozvě na podium. Pojďte. Yeah. Musím říct, že jsem si strašně přála takhle krásnou holčičku. A poprvně musím říct, že vám ji hrozně závidím. Je neuvěřitelná. Já umím taky moc šikovní holčičky. Odkud jste? Pocházíme z Arménie. Nejlepší zpěváčka populárnej hudby pochádza z Arménska, volá sa Cher, vy to máte v génoch. Keď som videl naposledy spievať Jennifer Rush túto pesničku, z ďalekého neodspievala tak dobre ako Diana. Diana, vy ste nová hviezda. Vy ste talent. Ďakujem moc. Jsi skelesnený všeho, co by spievačka měla mít. Jsi milá, skromná, máš krásný rodiče, to je totiž hrozně důležitý. Chce se mi brečet, buší mi z tebe srdce, je mi z tebe zima, i když je vedro. Jsi neuvěřitelná a já jsem strašně šťastná, že jsem byla u tvýho prvního obrovského vystoupení a věř mi, že jsi ještě bude spoustu. Fakt. Děkuji moc. Já děkuji. Ano. Můžu ještě něco říct. Mně se pořád novináři ptají, s kým by jsem si chtěla zaspívat ze světa. Kašlu na svět. Prosím tě, zaspívala by si někdy se mnou. Ano. Já se budu hrozně těšit. Ode mě máš ano. Děkuji moc. Ano. Trikrát ano, postupuješ a my se na těba těšíme. Ano.